další. No, to jede. Neuvěřitelné to tam je. To je sled kýho, nebo jestli zůstat tady? To je otázka. Kam to půjde? Aby nás to neskroupovalo. A vás to neskroupovalo. Jestli je to super celá, my se tady zastavit. Kdyby tady byl někde, můžeme zastavit, jak by zastavit. Nevím, jestli je super celá, nebo multicelá, prostě je tam lineární struktura nahoře. Hromady blesku. Jestli ta helicita se snaží nějak udržet. To je super celá. To je super celá, proto tam byly powerflashe. To je super celá. Viď? No je. Jako takhle je to vidět. Inflow band a tam je jádro. Ano. To je super celá. Takže inflow je takhle a tam jo? Je... No jo, jako jo, ono je izolovaná. Sice se spojuje, ale tam ta, prostě je pomalá buňka. A ty blesky, co jsou pod tím dole, tak to je ten spodek. No, to víš a jo. A ten teda jako ten uhodil učebnicově. To se olivo jako by to nabíhá, ale... No to jsou ty záblesky vzadu. A tohle je izolovaná super celá. On nevydrží asi dlouho takhle, ale... Asi ne, no. Ale to teď to je super celá. No, to já jsem těsně minul, ale ty jsi vzal hezky. Já jsem měl nádherně, no. Fouká nebo kapky? To fouká. Fouká, až kapky ne. To je super celá. Alpečko, asi. Alpečko, no. Strážky má, ale... Teď já foukadle chce, ale zatím nic hroznýho. No, tam je vidět, prostě to je super celá. To je super celá. Má vysokou základnu, ale... Jo, kapky. Už jsou tady, jo? Ale malinko jenom zatím. Záblesk. Před tím. Mezimračáky samé. Když si bude rozumět, tak už to bude dobrý chvístanec, protože ono se to blíží. To bude ráno. Už ten jeden dobře dýmil. No. Přijde přes nás. Tady nádherně zmí. Zmí krásně. Hele. Jo. Máš jí? To jádro půjde bokem, že? Ona jde jakoby... Já si také myslím, ona... A to je pak taková mezera, takže ono to jádro nás mine. Jo. Bude k severovýchodu a pak další jádra se možná přijde až potom, jestli něco, ale tohle veliký nás mine, no. Jde o to, kolik je strážek mezi těmi jádrami. Jde vlevo! Nad náma? Jo, nad náma, ten problik. Ty pavouky jsou pěkně tam dotykovat, jak no, už. Právě, no, tam občas ty pavouka je dobrý. Vlevo. Kapka? No jo. To je jádhera. Ty hromy, ty jo. Hromy. Zvedá si vítr asi od jihu nebo od západu? Jádro je tamhle, jádro vidím, že je tam před náma. Jo. Ty hromy. Vidím z toho čárovýho, asi. Jo. Jo, to je z něj. Tak to je ono, to jsem na to... Je to rozbuňkovaný. Tak se hledu, jakoby se možná snažilo o Supercellu, ale... Já bych jel na jich. Na jich, víš, přes. Jo, tak v jednom kuse. Kontinuální hromy. Kontinuální hromy. Kouká vody.
nevím, jestli mám zajít. Nebo žádný čárový, ale to nevadí. Zkusím ho další fotku. Třeba bude. Ještě nějaký, tak. Ty byl víc na jihu, vlastně, mě ještě, no. No, oni jsou buňky od jihu, tam. Bude super, celá, nebo je to Bowerclout, tam je shelf prostě jak no je, buď je to shelf, anebo je to Wallcloud. A ono to je takový, ono se to furt mění, to vypadalo, že to půjde do Bowercha, ale... No. Nebo jako do linie, ale je to furt jako jedna buňka, která prostě jede. Teď je i na jihu jako je buňka od nás, taková se tam přiživí. To se blízká jakoby na jih odsaď ještě. No právě, tam taková předbuňka, taková tam vznikla. Do toho deště, ale. To je jedinice blbý, no, že prostě takhle daleko prší, ale to je kovadlina, no, to je provlhčený a... A to je jedna buňka nebo to je linie? Jak plošně, tak strukturálně. Tak bleskama. Blesky, no. Čára byla pod... Čára ze spoda úplně, tam, tam u toho wallcloudu, nebo shelfu, nebo co to tam je, ale... Mně se zdá, že tam jsou nějaká sníženina, no. Jo, buď je tam, sníženina. Na, buď je to na shelfu, anebo je tam fakt prostě super celá. Asi to teďka ani... A to prší mě... Temp čára ohromná. Ten je úplně přesvětlil, tyjo, obrazovky. To byl nejlepší asi, nejvíc dunívej blesk. Takové šolehy, tyjo. Jo, to nebylo to, jak jsem o tom mluvil, ty. Plusa, jo, přesně, přesně tak. Přesně, ten plusákový, tady, co jsem chtěl slyšet. To byla bomba. Jo. A tady se mi to přestává líbit, tady vypadá, že je volka před náma. Úplně, jo. Bouchlo. Oj. Tak to bude šupa, to bylo blízko. To bač, jo. Co to bylo, že to taky? To byl nějaký ten. Že se pěkně brzky tady bá... No to už bude tady, na chvilku, ta bouška. Takhle je šipka dovnitř, ale jezdí se obráceně, víš? Tak obráceně. Ale, je to tu. Jo, je to tady vítr. Vítr. Blesky velký. Jo. Čára. Čára. Brutální. No něco, akorát vítr a... Akorát vítr, trochu deště bylo. A? Už to nevidím, ale vítr pěkný. Jsme v tom? Teď jsme v tom. Natáčí to vše. No, blízkej. Blízkej nějaký, no. No, vítve. Ne, tak zpřed nás fouká. Když se podíváš, fouká tak. Zezadu, jo? Nebo? Ne, zpřed nás. Zpřed nás, jo. A teď jdeme se z boku. Jo, a teď další downburst? Co takový, jakoby, takový zajímavý poryby, že to prostě jde jednou stama, jednou stama. Dále, jo. Zabývá. Čas nějaký řekni? Je 22.32 a 20 stupňů a jsme na dálnici, jaká je to dálnice, 8 a teď jedeme vlastně s bouří na východ, musíme jít předjet. No to vypadá ale super celoměřenou, protože je taková velká buňka. Tak to je velká buňka podle mě, no, která jede. Ne, ta poloha Jo, hezky. Aby nebyly velký ty ještě. Aby se nezvětšily, ale jeden ze zadu, takže... Jeden ze zadu, no. Měli, já si myslím, že mi to jádro plotne právě jako od severozápadu k jeho východu. No, jasně.
Ale to ještě nejsou ani centiáky. No, budeš místo zase. Přijď, já to tam chtěl zahodím. Já to dobře. Oh! Oh, vedle zase. Zase vedle. Už je čuju, že? Aha. Je to možný, že jdu třeba do centiáku, je jich míň, ale jsou větší. To se přizývají? Přizývají, no. Centiáky, no. Na severu bude zjít. Jo, teď jo. Před náma byl asi bez. Tam se valí voda. Aha. Je to slyšet, ne? Voda, když se je dostala. Bude na bok? Ale čára před náma. Já jsem se zabavl to tam ještě, že jo, to bylo teď. Jo, že to bylo mi jako docela teplo, víš? Jo, teplo, jo. Já jsem zabavl v kousa. No, jasně, já ono je to zná. To zná? Kapky. Tří strana, kapky je hodně. Velký kapky, no. Tady. To jsou jasnější, jsme z toho venku. Jsme z toho venku, no. Bliští, furt. Ale ta i dnes neustává, to prostě jede. Neustává, jste ta buňka se zrovna nečala na rově, ale... Tam takhle. Tady to duní. Jo. To duní. No jo, to jede, ta jede. Ale fouká hodně. To byla 20, viď? Ale strukturu to teda nemá žádnou, jako. Nemá, už to vystratilo úplně. Ono strukturu to má tam, takže před náma. Vepředu. Ono fouká podél toho. Podélně. Podél ty bouřky fouká od západu. Se celkový proudění už prostě. A ono taková vnořená hodně mi vnořená přijde. Ježiš, to je vítr. Víte, že je velký. Jo, hodně, teď dobrý náraz. Možná... Co bliká na dálnici. Možná bych dovnitř, tyjo, protože no, začíná trochu pršet. Asi jo, asi jenom... Vlevo vpravo před náma. Blikačka prostě. Možná to je bučí straně, proto to možná nemá strukturu, že struktura je vpředu tam. Jo, jo. No jasně, my koukáme jako v zihu spíš. V zihu, no. Furt to tam rachotí, no, furt tam no, jsou to prostě... jako k severovýchodu, ale... Máš smetiště za sračkou? Jo, no, to se pak vyhodí někde. Co mohlo jsem ty benzínky, ale to nemá čas. Tak to bylo s tou Lucko, prý, máš za sračku odpadiště. Odpadiště. Ne, tam právě jako nejlepší na tom bylo, že máš za sračku odpadiště a ty řekl díky. A prý ona díky? Prý, no, ať vím, kam to mám házet. Ať vím, kam to mám házet. To byla ohláška, tyjo. Kam to mázet? To bylo toho tornáda, mám pocit. Jo? Právě jo, myslím, že to bylo tam. A tady musím někam zazdít. Čara. Možná trošku rychlejš než postup. Krofy! Tohle bylo, to byla třešnička na dortu. A vytáhnu zrcadlovku ještě. Protože přestalo pršit a vytáhnu zrcadlovku normálně. Jo, vyndej. Jsme jižně od toho zluku, který furt bliká a předvyvíjí se, takže vyjedeme na východ a pojedeme prostě před to. Pojedeme kousek po dálnici, pak s ním bude muset sjet, protože ona povede dál na východ. Jaký město nejbližší větší je tady v okolí, no, viděli jsme v Německu sice, ale... Takže v Německu a bude Salzburg, ten je pak hned za hranicí v Rakousku, východně od nás. To mi asi zmáčku a... Zní. To víš, že to bylo do země? Jo, čáru. To byl do země, tady, jo, vedle mě. Jo, krásný. To tady pere normálně. Tady to prostě dává blesky. Je to z mojí strany. Jo. To minus náboj. Šel, aby za... Hele, jo. To je žmí? Žmí. Žmí z jádra. Jo, tak to je z toho blesku. To víš, jo. To je z něho. Jo. Já jsem neříkal, že bude přesvětlený, že bude velký. Ten byl veliký, ty zase záblesk. Teď žmí.
zemičák. Takže ten bude to bude bu. A jak se točil dal, ještě, doba, že to tak vzal, tak pěkně jako. Ale že ty to mačkáš. Už já mi víc vpravo. Daj do prdela, jo, čára. Byl, že jo? Ne, byl do země. Teď. Jo, to jsi to viděl. Já jsem viděl čáru nádhernou, ale kdybych ho měl, tak by měl krásný čár. Zdálo se mi, že jsi právě viděl tady v Mrasích čáru. Jo, kravé. To byl. Do země. Jo, do země. Bravo. To jsem nečekal, že šel do země. Jo, teď ale byl. Teď jsi měl. Teď. Zase byl tam. Zase? Teď duní. Teď duní, jo. Tak to byl plusák. To byl pěkný. No, blízko. Ne, plusák. Ale dobrý. GoPro ho má úplně nádherně, toho musí mít úplně luk schází, bych řekl. Jo, hele. No a má tam, ale má tam okýnko blbec. Jo, v oknu bylo vytažený. Ono bylo zatažený, no, bylo to vytažený ještě. Tak ten je zkažený okýnkem, tyjo. Okýnko. Když nefuť, já mám dost jako nízko. Jo, jasně. Ale ten teda jako ten kravel. No ten byl, jako GoPro ho má. To byl úplně před náma tady. A vědna, ze statym. Ojojojoj! Zajma! Tady a blízko! Ještě nic? Nic, to byl daleko teda. Daleko. A nebo nešel do země? Šel. A zdal se. Teď až. Teď. Jo, ty brdio. Tak byl, já nebyl. To ten stojí mezi mračenými. Tušíme teď, jestli bude. Ty vole. Prší. Ale dobrý, tam mi krát pomohla. Byl do země, plusák. Byl tam vpravo. Hele. Jo, takovej. Aj, jo. Zase z kravlaru. Jo. Do bomby. No, až tam bude ten zemní, tak. No, to odpovídáte. Oj, jala, čára. Plusa. Úplně se obtiskne, ještě ho furt vidím na cítnici. Já tak, já když mrkám, tak vidím blesk. Bude řacha. Jo. To bylo jako všechno? A tento vzduch, ale. Mezimračný, ale strašně ale byla tam čárečka. On šel dozadu a potom ještě byli do blesky úplně ta, tam, další nábos. No, zase byl někde. A ten byl úplně tam. Úplně vlevo. Čára do země tady. Šla tam, jo.